radost a celého mužstva, nejenom moje, že když kluci naskáčou na vás, tak je to něco neuvěřitelného a asi je to pocit, pro který všichni ti fotbalisti hrají. Fotbal se hrával jenom v Těšeticích a vlastně od první třídy, když jsem tam došel, tak tím pádem jsem se i přihlásil, že jiné možnosti tenkrát nebyly, nebo sportovních, teda chci říct. Tak jsem se tam přihlásil s klukama, co jsme byli z dědiny a začali jsme tam dojíždět. Od dorostu vlastně od nějakých 16 let jsem potom přešel tady na Sigmu do ligového dorostu a pak už to šlo rychle všecko. První gól byl na Dukle, levou nohou po rohu, no a pro mě netradičně, hlavně levou nohou, takže jsem byl strašně rád a nevím, co víc, jak to k tomu říct, bylo to krásné určitě. Povolně jsem se sem zase vrátil a byl jsem tady snad 12 let, no, takže krásná kariéra a samozřejmě prožil jsem to nejpěknější, co tady Sigma zažila, všechny poháry. Co byli vlastně, jsme přišli z vesnic dokázat něco, ale zatím jsme si šli a podržili jsme tomu všechno a ono se nám to vrátilo. Bylo to ve Starém Městě a potřebovali jsme vyhrát a nezvládli jsme to, dostali jsme gól a teď jsme se dozvěděli, že Slavie někde vyhrála a teď jela tím autobusem z toho zápasu a slavili a my strašně všichni zklamaní a naštvaní, že se nám to nepodařilo, protože to je snad to jediné, co by mě teďka jak kdyby chybilo, že jsem kdyby nebyl mistr ligy, jak kdyby za tu éru. Můžu být rád za to, co jsem dokázal a jsem rád, vděčný, že mi to ten fotbal umožnil a měl jsem skvělou kariéru a myslím si, že nemám čeho litovat. První bylo to, že jsem se vůbec dostal do ligy, to byl jako ten největší úspěch. Potom zápas na Real Madrid, no a potom samozřejmě Euro je nejvíc. Jo. A hlavně to, že se člověk vůbec na to hřiště dostal.